nedávám, jak se napodívám, protože jak se napodívám, jak se vlekla. A znasilnila, ne především, ale dobrý večer, jo. To dámo teda. Dobrý večer. Takže jste to tenhle pořád, anebo to z vás udělali ohní. Naši. Jo? Kdo vaši? Já nevím, kdo je vaši. Máma s tátou mě takhle. Udělali vás tak, fakt. To se jim ale opravdu povedlo. Dali si záležet, no dali, oni by vám měli. Měla byste jim teda poděkovat, protože tahle... Jenom pak, pane Čenský, jenom rychleji, mě už je zima. Já se ani nedivím, už vám začíná jistat bradule. Trošku. No trošičku, no, ale jenom trošičku, jako jo. Buďte rád, že vám nestojí něco jiného, protože jak se na vás podívám. Já jsem Jizabel Koláčková. No. Jizabel Koláčková z Chebu. Ne, Koláčková z Chebu. No, Koláčková z Chebu, no to bylo jasné. Chebu, ano. No, z Chebu. Já taky miluju koláčky z chlebu, to je dobrý, no, to je v pohodě. No, ale tady povykladejte mi něco o sobě. Povykladejte mi to, co děláte strašně nerada, to mě zajímá. Nerada, nevím, já mám všechno ráda. Jo, a sama sebe taky. A proč se přihlásila Jizabel? Jizabel se přihlásila, protože by to chtěla vyhrát. A hlavně si přeje ten světový mír. Jo! A my za ten mír budeme